Dobrý den, děkuji vám za celé světí, kterého se nám strakonící dostalo. I would like to explain why a group of people from a town in Great Britain are so interested in the activities of your young people that they have traveled to be here today. Ráda bych nejprve vysvětlila, proč se vůbec nějací lidé z Velké Británie natolik zajímají o aktivity vašich studentů, že se dnes přijeli. The connection is the Torah scroll, which you see before you. Tím důvodem je zbytek Tóry, který zde vidíte. For those of you who may not know, the Torah is the first five books of the Hebrew Bible, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Možná někteří z vás nevědí, že Tóru tvoří první pět knih hebrejské Bible, takzvaný Pentateuch. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri a Deuteronomium. It is the most important book in Jewish literature. It relates the history of our development as a people. Jde o nejdůležitější knihu židovské literatury, dílo, které vypráví historii našeho národa. It forms the basis of our religious and moral life. A je základem našeho morálního a náboženského života. We read it in its entirety every year. Každý rok tuto knihu znovu celou čteme. Every synagogue has at least two. Každá synagoga má minimálně dvě. This scroll almost certainly comes from Strakonice. Tento zbytek téměř určitostí pochází ze Strakonice. It was one of over 1,500 which were kept in Prague in safety through the years of the Holocaust. Spolu s dalšími 15 svatky zbytky byl v Praze během holokaustu uchován na bezpečné místě. Later, in the period of communism, they were sold to a group of English Jews who formed the Czech Memorial Scrolls Trust. Později za komunismu pak byly tyto svitky prodány skupině anglických Židů, kteří vytvořili spolek pro jejich ochranu. Czech Memorial Scrolls Trust. The scrolls have been given on permanent loan to synagogues all over the world. Svitky byly trvale zapůjčeny synagogám po celém světě. Through using this scroll, we reach back to the Jewish community of Strakonice. Když tuto Tóru používáme, navazujeme tak na strakonickou židovskou komunitu. This is the scroll that the Jews of Strakonice read on Shabbat morning. Tento svitek se čítali strakoničtí židé při dopolední bohoslužbě během šabatu. This is the scroll that the Jews of Colchester read on Shabbat morning. Stejný svitek nyní židé o šabatu čtou v Colchesteru. On the occasion of his bar mitzvah, the Jewish coming-of-age ritual for boys, a 13-year-old boy reads from the Torah scroll. Při obřadu bar mitzvah, kdy se z 13-letého chlapce stává náboženský dospělý muž, se čítá tento chlapec veřejně z Tóry. In 1897, Otto Ehrmann read from it on his bar mitzvah. V roce 1987 z ní četl Otto Ehrmann. In 1906, Otto Anschurik read from it on his bar mitzvah. V roce 1906 byl Otto Anschurik. In 1936, Rishi Miller read from it on his bar mitzvah. V roce 1936, Rishi Miller read from it on his bar mitzvah. 6 years ago, my neighbor's son, Adam, před 6 lety z tohoto svazku četl syn mých sousedů Adam. On the 5th of September this year, Michael Sunkin, another one of our boys, will become bar mitzvah, and he will read from the same Torah scroll. A 5. září z ní bude číst při svém obřadu bar mitzvah jeden z našich svazků, Michael Sunkin, z téhož svazku, který zde čte. Truly, when we use this scroll, we touch the many Jews who lived in Strakonice. Můžeme tedy opravdu říci,
že když se dotýkáme toho spisu, dotýkáme se i historie strakonické židovské komunity. When we discovered that students from your gymnasium were participating in neighbors who disappeared, když jsme zjistili, že studenti z vašeho gymnázia se účastní projektu zmizelých sousedů, we immediately took steps to meet them and to bring them to Colchester for our Holocaust Memorial Day service. Okamžitě jsme se rozhodli kontaktovat a pozvali je na Colchesteru na den památky učení obětí holokaustu. When they spoke at the service, they impressed everyone with their sincerity and depth.